7 rôznych víťazov za 13 veľkých cien a k tomu líder šampionátu Max Verstappen štartujúci iba z 11. priečky a ako bonusovo ďalšie kontroverzie v zákulisí. Pozdravujem všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Všetky ingrediencie sú správne pripravené a myslím, že pred letnou prestávkou nás čaká ďalšia vzrušujúca veľká cena. Pohodlne sa usaďte, začíname. Predvedie Max Verstappen ďalšiu spanilú jazdu ako predchádzajúce 2 sezóny na okruhu Spa-Francorchamps, alebo McLareny vystrčia rožky. No nič, nepredbiehajme, poďme si to užiť. Dovoľte, aby som okrem našich fantastických fanúšikov v štúdiu privítal aj mojich kamarátov, priateľov, hostia, expertov Karolína Bulisová, Richard Gonda a Pavel Fabry. Krásne odpoledne. Dobrý deň. Dobrý den. Karolíno, 14 veľkých cien za nami a kto by to bol v Bahrajne povedal, že nás čaká taká otázka za milión. A dočkáme sa 8. víťaza. Táto sezóna je asi oveľa napínavejšia, ako mnohí čakali. No, po tom Bahrajnu, kdy už většina lidí říkala, že vlastně je to znovu rozdané stejně jako v loni a Max Verstappen si pojede svoji spanilou jízdu, tak je to sezóna, kterou jsme si asi nemohli ani vysnít, protože nevíme, jak který závod dopadne a dnes tipují někteří odvážní fanoušci, že možná vyhraje ještě pilot, který nevyhrál. Olala, tak na to sa tešíme. Spa-Francorchamps je klasík a Richard Gonda tam odkrúžil stovky, možno už pomaličky aj tisíce kôl, nie si najmladší predsa len. Aká je to trať? Čím je taká úžasná? Je to nádherná trať a takisto ako väčšina pilotov aj u mňa sa radí niekde do tej naozaj top 2, 3 zo všetkých asi na svete. A je to práve históriou, to, čo všetko sa tam udialo, všetky tie bývalé prírodné trate, tak ako je Nürburgring, tak ako je v Čechách napríklad bývalá Brněnský okruh, tak ono to má čosi do seba, je to práve späté celé to prostredie v tých horách, obzvlášť nepredvídateľné počasie, takisto som mal možnosť zažiť aj vytopený celý pedok kvôli dažďom. V lani s týmom Schenker Motorsport takmer hodinový stint na vode, na slikoch odjazdený a podobne, takže Spa vždycky prinesie niečo zaujímavé a je radosť sa tam vracať. No a my veríme, že tak tomu bude aj dnes, ale my ideme teda v rýchlom švungu. 5. veľká cena za 6. súťažný víkend a v podstate iba pred pár dňami sa toto všetko udialo na Hungaroringu. No, boli to veru poriadne zmiešané pocity a mnohí fanúšikovia vlastne dodnes celkom nechápu, čo sa to na Hungaroringu vlastne udialo. A ja teda, Pavle, prehadzujem túto otázku elegantne na teba. Prečo vlastne Lando Norris prepustil víťazstvo Oscarovi Piastrimu? No, je to dáno tím, že ta pozice Oscaru Piastrimu vlastně právoplatně patřila. Oscar Piastri si vybojoval první místo přímo na dráze hned po startu, dostal se do čela, krásně si rozjel první stint a měl náskok na kolegu Norrisa, nedával mu vlastně šanci se přiblížit. Jenomže poté McLaren potřeboval v boxech jednak pokrýt Lewise Hamiltona, který se tam přibližoval a mohl hrozit undercutem a teoreticky potom ještě Maxe Verstappena, který mohl natahovat stint, zkoušet nějaký overcut v závěru závodu a McLaren vyhodnotil, to jsou 2 externí rizika, pojďme radši prohodit piloty, to si vyřešíme u sebe doma a pokryjeme ta externí rizika, ale potom vlastně ten závod si už dojedeme ve své režii. No, jenomže tím oni si velmi výrazně zkomplikovali situaci. A bola to naozaj veľká psychologická hra. Koniec koncov poďme si pripomenúť tú vysielačkovú komunikáciu. Okay, Lando, Oscar has just pitted. He will likely come out just behind you. We'd like to re-establish the order at your convenience. We need you to save more tyres, please, and we do want to let Oscar through. We should have boxed him first then, surely, no? Doesn't matter. I mean, it does. For me, maybe. Yeah, tell him to catch up then, please. So if there's a safety car now, it's going to make this very awkward. Please do it now. The way to win a championship is not by yourself, it's with the team. You're going to need Oscar and you're going to need the team. Nuž, Will Joseph ako pretekový inžinier Landa Norrisa to vôbec nemal ľahké a normálne cítim aj teraz v štúdiu stále to pretrvávajúce napätie. A spýtam sa profesionálneho pilota. Richard Gonda, ako by si sa ty zachoval na mieste Landa Norrisa? Sú len dve možnosti. No. Podľa mňa urobil dobre. Zachoval sa tímovo a ono by to mohlo mať
konsekvencie aj na strane Oskara Piastriho, aj na strane týmu, aj na strane Landa Norrisa, keby tento v odzovkách rozkaz nejako nepočúval. Zamotali sa do toho sami. Áno, mohli to vyriešiť lepšie. Mohli predtým upozorniť obidvoch pilotov, že ideme toto urobiť a dohodnúť sa na tom, že to tak bude a nevyselo by niečo takéto zvláštne potom vo vzduchu a neriešili by sme to teraz. Lando Norris podľa mňa vie o tom, že McLaren stále stúpa, tých šancí vyhrať ešte bude veľa. Správna odpoveď na to nie je. Lebo asi by sme pochopili, lebo nebolo by to prvýkrát v histórii, kedy by sa niekto tak sebecky zachoval a neprepustil by, nepočúval by tým. A správne, ani za 100% nemôžeme tvrdiť, že je toto. Takže každý pilot je trošku iný, každá situácia je vždycky trošku iná a tak to je to stále dobré z toho pohľadu, že v McLarene stále tá harmónia ostáva, myslím si, kľudnejšia, ako keby to dopadlo opačne. No, ja si pamätám ale to hlasovanie fanúšikov. Samozrejme, nám sa zo štúdia alebo z gauča hovorí veľmi ľahko. Nesedeli sme v tom kokpite, ale tie percentá boli, že 49% by som prepustil a 51% nikdy. No a my poďme, ja už pozerám do publika a je tu veľa papájových fanúšikov. Poďme ich vyspovedať. No ono sice McLaren měl první a druhou pozici, ale mnoho fanoušků je z toho stále rozpačitých. A já se zeptám vás, myslíte si, že to McLaren ovlivní, že ta atmosféra zhoustne v týmu mezi Landem Norrisem a Oskarem Piastrim? Ja dúfam, že nie a budú šlapať naďalej ako hodiny. A neměli by si přeci jenom nějak jasněji stanovit, kdo je týmová jednička? To asi, za mňa asi nie, že nech je to tak viac vyrovnané. A zeptám se i vás, vy vnímáte někoho z téhle dvojce jako jasnou týmovou jedničku? Tak já vnímám jako Landa jako jedničku, ale myslím si, že pro ten tým bude lepší, když budou se soustředit na ty závody a budou to dělat podle toho, jak se situace vyvine. A na místě Landa Norrise pustil byste Oskara Piastriho před sebe? Nepustil. Děkuju. A ešte tam máme faninku Ferrari. Spýtajme sa jej. Umíte si představit, jak by tahle situace probíhala ve Ferrari? To by bolo veľmi ťažké, pretože každý jazdec chce byť ten number one, jak sa hovorí. A třeba takový Carlos Sainz pustil by před sebe Charlesa Leclerca? Možno áno, možno nie. Áno, je to tak, nikdy sa to nedozvieme, lebo môžeme si citovať z histórie. Poznáme mnoho príkladov, kedy Verstappen, Vettel, Schumacher, Alonso, Senna, tí by asi neprepúšťali takto za darmínko, či? Vždycky záleží na situaci, když už tady padla otázka Sainz versus Leclerc. V současné době, kdy Sainz ví, že u Ferrari nezůstane, možná už by se na to vykašlal. Ale přesně, každý ten šampion, o to více ti mnohonásobní, mají, jak se říká, takový ten zabijácký instinkt a je to prostě jedno ego vedle druhého. Je to prostě i klub Piranha, hraje se prostě na sebe. Priamo v Maďarsku bol ešte Lando Norris trošku kyselý. Po pár dňoch v Spa už predstúpil pred novinárov trošku s vyčistenou hlavou. How much have you spoken with Oscar and Andrea since then, and is everything clear for this weekend and moving into the rest of the season? Yeah, I've spoken quite a bit and everything's clear, so good to go. 11. minúta štúdia, myslím si, že je najvyšší čas sa porozprávať o víťazovi Veľkej ceny Maďarska, pretože to je mladý, talentovaný Austrálčan Oscar Jack Piastri. Čo o ňom nevieme? Aká bola vlastne oslava? No, Oscar je trošku jiný typ pilota než Lando, co se týče té jeho osobnosti, protože Lando o sobě sdílí hodně věcí, víme, jaké má koníčky, víme vlastně, kam jezdí na dovolené a podobně. Oscar je takový uzavřenější. Vlastně známe trošku lépe možná i jeho maminku Nicole, která pravidelně sleduje svého syna a sdílí to na sociálních sítích. Ale ta oslava podle mě byla taková, jako je sám Oscar. Byla prostě v soukromí, on říkal, že nejradši bude, když bude moct strávit nějaký čas se svojí přítelkyní Lily, která mimochodem studuje techniku a ráda by jednou pracovala v nějakém týmu F1 na vývoji monopostu, což je podle mě docela... Ambiciozne, dobré. Landovi najlepšie. Rovno pretekovú inžinierku by som tam spravil. To by bola veľká zábava. Byly vysílačky. Ale Oscar Piastri teda na mape celkom solidný salamista a určite veľmi zaujímavá osobnosť, rýchly pilot. Pozrime sa na tabuľku šampionátu, pretože vo vzduchu samozrejme aj visí otázka, či náhodou na konci sezóny Landovi Norrisovi nebude chýbať tých 7 bodov v boji o šampionát, hoci v tejto chvíli sa to zdá pomerne nereálne. Náskok Maxa Verstappena je navonok priepasných 76 bodov.
Rišo, myslíš, že by McLaren mal si stanoviť jasnú tímovú jednotku? My sme to trošku počas tréningov načrtli už. Čo znamená v dnešnej dobe byť akože tímová jednotka? Red Bull to tak má, ale má to naozaj jednoznačne dané a celý ten tím proste ide na jednoho pilota, na Maxa Verstappena a potom na druhú stranu, či je to správne alebo nie, lebo vo finále sa vždycky trápi s tým druhým autom. A v prípade iných tímov, tak ako je to aj vo Ferrari, ako to je teraz začína byť v McLarene, nie je vždycky jasné, že na každú jednu veľkú cenu je jeden z nich tak veľmi dominantný. A pre ten tím vo finále je oveľa lepšie, keď sú stále obaja piloti motivovaní, obaja piloti ťahajú ten tím dopredu, chcú sa medzi sebou porovnávať, jeden chce zdolať druhého a vtedy je to progres. A ten progres momentálne McLaren, alebo aj Ferrari, alebo aj Mercedes sú v takom štádiu, že potrebujú, aby obidvaja piloti ťahali. Niekedy vznikne takáto situácia a potom je to priamo na tom inžinierovi, aby si to odkomunikoval a skoordinoval dopredu. Chlapci, poprosím vás, aby ste sa nastúpili k našej nástenke, pretože Max Verstappen bol pred pár dňami taký celkom podráždený už od štartu samotnej veľkej ceny Maďarska a celé to vyvrcholilo kolíziou s Lewisom Hamiltonom. A ako to už vo svete Formuly 1 chodí, ani na túto kolíziu vlastne neboli jednoznačné názory, okrem toho, že Max dostal krídla. Prosím vás, kto bol na vine? Zaujímavé na tomto celom, keď robíme pár krokov dopredu, je, že FIA pred týmto víkendom robila takú novinku do tých športových pravidiel, že ten pilot, ktorý sa môže vyhnúť kolízii, môže zabrániť kolízii, tak to musí urobiť. A preto to hovorím hneď na začiatku, lebo keď si to rozdelíme, ten, ktorý tú situáciu vyvolal, bol Max Verstappen. Brzdil pravdepodobne z veľkej diaľky príliš neskoro. Je evidentné, že napriek tomu, že zablokoval brzdy, teraz to vidíme, tak v podstate nedokázal zahnúť, dostať sa dovnútra do zákruty na ten apex, takže bol príliš dlhý. Lewis Hamilton zase úplne oprávnene robil defenzívu. Teraz to budeme vidieť, začína zatáčať do tej zákruty trošku skôr. Je to defenzívna línia v porovnaní vzadu s Williamsom, ktorý ide dlhšie rovno. Takže toto je tá defenzíva, na ktorú má právo, stále necháva Lewis Hamilton dostatok miesta na vnútri, není to vytláčanie mimo trať. Keď pôjdeme postupne ďalej, a to je presne ten inkriminovaný moment, s čím som aj začal celú túto vetu, stále keď ideme ďalej, tak prichádza moment, kedy Lewis Hamilton zatočí do Maxa Verstappena. Budeme to mať o pár tých fragmentov ešte ďalej. Napätie. A myslím si, že práve teraz budeme to asi aj na volante vidieť, ako príde zatočenie dovnútra. Tá rukavice sa tam objevuje, takže zatáčí. Áno, zatáča dovnútra. Ale pneumatiky Verstappenové stoja, lebo zablokované. On chce zatočiť. Vidíme, že má zatočený volant, ale má zablokované, takže ako po sánkach ide rovno. A presne tento moment je ten, prečo to komisári vlastne vyhodnotili ako pretekársky incident, lebo ako keby Lewis Hamilton toto nemusel urobiť, nemusel zatočiť do Maxa Verstappena a tým pádom by neprišiel takýto kontakt. Inak ako klobúk dole, že takýto uhol a tie autá akože v pohode pokračovali. A spomeňme si na Rakúsko, aký malý ťukanec. Lewis Hamilton povedal, že racing incident, on vlastne na tom zarobil, získal pódium, prepadol sa Max Verstappen, a ktorý stále zúril a išiel za komisármi, potrestajte Hamiltona. A nie je to trošku také vrátenie sa v čase, že na Maxa začínajú piloti vyťahovať jeho vlastnú medicínu? No, ochutnat vlastní medicínu nikdy není úplně příjemná záležitost a Max Verstappen zase logicky v tom víru emocí a zvlášť v tom závodě do vysílačky vy, i kdybyste trošku byli přesvědčení, to jsem asi přehnal, stejně to prostě uděláte, stejně v podstatě svalujete vinu na druhou stranu, protože z toho chcete vždycky něco málo vytěžit, ale tady jednoznačně Max Verstappen prostě ztratil kontrolu nad svým monopostem a byť, jak Ríša, ty si správně ukazoval, Lewis už začal kopírovat tu stopu, nechával tam místo, tak ten klíčový moment podle mě právě to zablokování, kdy to Maxovo auto, které taky začínalo kroužit ten oblouk, tak najednou se, teď to vyzní blbě, ale stočilo rovně. A on si naskočil na Lewise Hamiltona. Sám Hamilton byl překvapený tou formulací komisařů, že on mohl s tou situací udělat něco víc. Říká, to mi si ještě bude muset vysvětlit. Tady nechápu co. Najkrajšie je opäť na tom, že existuje množstvo názorov a opäť nikto z nás nesedel v tých rýchlostiach, v tých samotných monopostoch a je to niečo neuveriteľné, čo všetci borci dokážu, ale v celej tej vysielačkovej komunikácii Maxa Verstappena bolo množstvo nadávok, dokonca voči vlastnému tímu. Áno, nedali mu tento raz dobrú stratégiu, odniesol si to aj jeho pretekový inžinier. Aká je vlastne atmosféra v Red Bulle a prišiel zásah z hora?
No, atmosféra v Red Bullu, ono těžko říct, protože jsme tak trošku zvyklí, že ta komunikace mezi Maxem Verstappenem a jeho inženýrem je trošku ostřejší, ale teď to bylo podle všeho už moc i na samotného GPho, protože on sice je schopný často Maxe různě usměrnit, ale teď mu řekl, aby už přestal se chovat dětinsky, což já jsem teda měla z toho pocit, že to Maxe ještě trošku víc vyprovokovalo, ale úplně to asi nesouvisí přímo jenom tady s rádiem Maxe Verstappena, ale FIA teď vyzvala piloty, aby v těch vysílačkách méně nadávali, což nevím, jestli si umíme úplně představit, jak by to... Čo na to Max? No, Max na to zareagoval tak, že mu přece nikdo nebude diktovat, co může a nemůže říkat, takže nečekám, že nějaká změna nastane a myslím si, že možná naopak teď. Protože, jak Pavel říkal, Max sice ztratil kontrolu nad svým monopostem, ale podle mě ztratil kontrolu nad svými nad nervy. Takže a už to není ten Max, jako byl v minulé sezóně, který vtipkoval do rádia. Takže si myslím, že teď ještě přijdou od něj i ostřejší výroky. A stále je to človek z mesa a kosti, stále je to elitný športovec, nič to nemení a neznižuje to jeho jazdecké kvality. A vlastne chceme vidieť tie emócie, takže dúfam, že ten zákaz celkom neprejde. Ale predsa len, čo sa deje s Red Bullom? Pretože posledné 3 veľké ceny nevyhrali. Max Verstappen vlastne sa zaplietol do viacerých potýčiek a v pohári konštruktérov, keby konkurencia zbierala poctivejšie tie body, už teraz by bola situácia oveľa vyrovnanejšia. No to je velmi správná otázka, protože my i ten, když to tak řeknu, výlev do té vysílačky musíme brát v kontextu celé aktuální situace Red Bullu. Max prostě cítí, že se mu rozpadá půda pod nohama. To je ta frustrace, která z toho pramení, protože zaprvé už prostě nemá nejrychlejší auto, to už má McLaren a on ten tým pořád nosí na ramenou, pořád on vytahuje z paty fantastické výsledky a my se ptáme už dlouho, a jak dlouho ještě tohle Max Verstappen dokáže dělat, než stabilně začne být porážen. A teď nad ním ve vedení týmu se to mele, jsou tam mocenské hry, z kterých on taky neví, co si má v podstatě vzít. Nerad by šel proti Christianu Hornerovi, vedle toho by nerad šel proti svému tátovi a do toho Checo Pérez mu soustavně nepomáhá. No a když takových situací se nakupí a on ještě k tomu ztratí už ten poslední ostrůvek, kdy i jeho inženýr mu třeba na incident s Hamiltonem řekne, a teď byl vpředu, co chceš, tak on najednou získá pocit, tak mě už tady nikdo nepodporuje. A to je prostě takový výbuch v té hlavě, který samozřejmě Max potom velmi těžko snáší. Je potřeba to v zákulisí trošku učesat, no ale Red Bull na tom momentálně prostě není dobře a je strašně cítit, jak ztrácí tu půdu pod nohama. Ale v Spa spravili interné stretnutie a údajne si vyčistili vzduch a Maxové výkony v Spa, o chvíľočku sa k tomu dostaneme, naznačujú, že by mal byť naspäť v hre, ale zostaneme pri Red Bulle a opäť už to máme vlastne takú obohratú tému. Poďme na update prestupového trhu a začnime Checom Pérezom. Pretože tie chýry sú neuveriteľné. Máme niečo nové v celej tejto situácii, kauze v rámci jeho sedačky? No, ten vývoj je vlastně stejný. Helmut Marko řekl, že se uvidí po Spa, ale Checo Pérez teď tak trošku vstal z mrtvých, jako kdyby tušil, že tady ten jeden závod, to je to, co on umí. On umí doručit jeden závod, pak zase na 3 měsíce zmizí a uvidíme, co přijde potom. Takže uvidíme, co předvede dneska Checo. Chystajú sa vraj ďalšie súkromné testy. Liam Lawson, Daniel Ricciardo má byť pozvaný. Yuki Tsunoda je, tak povediať, stále mimo hry. Očakáva, že dnes sa to nejakým spôsobom rozluskne? Yuki Tsunoda je náhradní volba pro všechny ostatní náhradní volby. Taková možnost plán X možná. Každopádně na pondělí už je naplánován v Red Bullu poměrně vysoký meeting, kde se bude řešit budoucnost Checa Péréze a ruku na srdce, Red Bull by si vlastně nejvíc přál, kdyby Checo doslova vstal z mrtvých a potvrdil tu formu a dneska třeba ten závod vyhrál, protože by nemusel nic řešit. To je pro ně nejkomfortnější situace. Pořád, kdyby oni ho potřebovali skutečně vyměnit, tak musí řešit ten jeho dlouhodobý kontrakt a všechny ty navázané sponzorské spolupráce. A pak mají samozřejmě x variant, které použít. Možná Daniela Ricciarda, rozjet si Liama Lawsona ve výkarbu, dát ho rovnou do Red Bullu je možná přeci jenom trošku odvážné, plus třeba nějaká další jména. Je to pro Red Bull veľmi složitá situácia. Poďme teda poriešiť to, čo vieme. Aké máme aktuálne informácie, pretože Esteban Ocon podpísal viacročný kontrakt s tímom Haas a bude kolegom v budúcej sezóne Oliho Bearmana. Rišo, čo hovoríš na tento ťah? Je to dobrá voľba pre jazdca, pre tým, pre koho viac? Predtým je Ocon dobrá voľba, pretože je to skúsený pilot, ktorý má čo priniesť do tohto týmu a mať tam iba 2 nováčikov juniorov by úplne v tej premene nových pravidiel aplikácií asi nebolo
Nebolo správne. Oli Berman ukázal, že je veľmi talentovaný, šikovný, rýchly. Bravúrne zvládol Jeddu, kedy mal možnosť si sadnúť do Ferrari. Takže myslím si, že kvalitná jazdecká zostava z pohľadu tímu. Z pohľadu čisto Oliho Bermana ako juniora mať vedľa seba Okona úplne nie je najľahší oriešok na prvú. Ty by si chcel mať Okona za kolegu? Na rovinu nie. Ďakujem za úprimnosť. Ale znamená to, že ak vynecháme teraz Čeka Pereza a jeho sedačku v Red Bulle, tak oficiálne nám zostalo už iba 5 miest. Ako by to rozhodili naši fanúšikovia? My jsme se ptali, jaká jména, jakých 5 jmen by podle fanoušků nemělo příští sezonu na gridu chybět. A například Ondra Poledna nám to úplně perfektně rozstřídil. Ten teda nepočítá s Čekem Perezem, protože do Red Bull by posadil Liama Lawsona, do Audi, tedy Zaubru, by to byl Theo Pourchaire, ve Williamsu Kimi Antonelli, Alpine Valtteri Bottas a do Mercedesu by posadil Carlose Sainze. Jméno Carlose Sainze je to, které se objevovalo v komentářích vlastně úplně nejčastěji, ale kromě toho se tam vedle něj objevovalo ještě jiné jméno a to je Mick Schumacher. Takže například Martin 2306 napsal, že určitě by měl šanci dostat Mick. A jméno Micka se objevuje i vlastně ve spojitosti s tím, protože tady Lenča 10 nám napsala komentář. Haas byl prostě Haas a určitě jsme neviděli vše, co ještě dokáže. A nemenovaný tu pán po mojej lavici, Richard Gonda, sa dopustil veľmi dobré myšlienky v tréningoch, keď špekuluje sa nahlas o tom, že Alpine prejde na pohonné jednotky Mercedes. A Toto Wolff sa konečne môže predviesť a naozaj potvrdiť, že mu záleží na Mickovi Schumacherovi, ktorý evidentne má veľkú fanúšikovskú bázu. Veľká vďaka za vaše názory. A teraz len malinko preladíme, pretože silly season pilotov je neskutočne akože neuveriteľné kino. Ale čo sa deje medzi inžiniermi, to takisto nepozná konca. Alpine vyhodil vlastne 4. šéfa za 3 roky, Bruno Faman, takisto sa rozlúči. Ale Mattia Binotto sa vracia, bývalý šéf Ferrari ide do Audi a nastupuje, tuším, že už vo štvrtok. Co to má znamenat? Má to za chvíli. Tady zkrátka Audi, a je to zjevně překvapení i uvnitř toho týmu samotného. Jezdci, další činovníci týmu jsou překvapení tím rozhodnutím, protože to přišlo z čista jasna. Zjevně Andreas Seidl s Oliverem Hoffmanem, který sám přišel z prostředí Audi, tak nedoručovali ty výsledky, respektive ten tým, na kterém má Audi vzniknout, tak aktuálně je skutečně suverénně poslední, nepozbíral ještě ani bod a není tam úplně vize, že by do konce roku 2025 ten tým se měl někam vysloveně posunout, takže přerod do Audi a poskok, nebo to poskočení za nových pravidel, to už by byl velký krok. A co mě teda připadá v celku zajímavé, je vyjádření právě Gernota Döllnera, výkonného ředitele boardu Audi, který říká, my od Mattii Binotta potřebujeme víc takovou tu rychlost Formule 1 ve vedení týmu. Potřebujeme pružnější rozhodování, ne takové to korporátní rozmýšlení, aby to všechno pěkně fičelo. Já nevím, jestli sledoval Formule 1 před 2 lety, když Mattia Binotto nebyl zrovna tím chlapíkem, který by práskl do stolu a rozhodl u Ferrari, jak se věci mají dělat, protože tím zrovna Mattia Binotto neoplýval. Ale priatelia, poďme naspäť úplne do našej teritoriálnej reality, pretože už čo chvíľa bude F1 v Prahe naozaj na vlastné oči a na vlastné uši si budete môcť vychutnať rev 8-valca Red Bullu RB7 17.8. na Rohanském nábreží. A pozýva vás hlavná hviezda. Hi, I'm David Coulthard and I'm looking forward to seeing you at the Red Bull Showrun in Prague, August the 17th, or you can watch all the action on Nova Action. Vítajte späť, priatelia, pred štartom veľkej ceny Belgická. A už môžete vidieť živé obrázky a tento raz Ardeny neponúkli žiadne daždivé mraky, žiaden sa neblíži. Malo by byť slnečno, príjemne, až nečakane, stabilne, ale to vôbec by nás nemalo ochudobniť o skvelú formulovú show. Spa-Francorchamps so svojimi slávnymi zákrutami. Zopakujem otázku, ktorú som už položil Ríšovi. Prečo tento okruh piloti? Ale myslím si, že aj fanúšikovia tak milujú.
Je to okruh ze staré školy, ještě postavený kdysi v podstatě na silnicích spojujících místní obce. Sice dneska už je výrazně kratší, ačkoliv je to stále nejdelší trať v kalendáři, ale vy to sami vidíte. On se krásně vine ardenskými kopci, celkové převýšení přes 100 metrů, nádherné, plynulé, táhlé zatáčky na srdíčko. Pro jezdce, když dá to kolo opravdu fantasticky, tak má takový ten skvělý pocit. Jo, to jsem si skvěle zajezdil. A k tomu samozřejmě tady teď zobrazené místo Eau Rouge Radion, to je zatáčka, kde v podstatě, sice se tam jede na plný plyn, ale během několika sekund vystoupáte do výšky paneláku. A to je zážitek, který je naprosto úžasný v závodním autě. Skvěle se tady předjíždí, bojuje, máte ty šance, takže máte i tu chuť závodit. Opravdu vás to vtáhne do děje. Závodníci i diváci tuhle trať milují. No poďme po stopách a vodách. Priamo Eau Rouge vás teraz prevedie kolega Richard Tesař. Všechno začalo tímto potokem. Kvůli železitému podloží má voda charakteristickou červenou barvu a nese název Eau Rouge. Jenže když se řekne Eau Rouge, každý motoristický fanoušek si vybaví ikonickou zatáčku, kterou jezdci projíždí na plný plyn. Monoposty tu proletí rychlostí 270 km v hodině a během několika sekund zdolají převýšení 41 metrů. Je to jako kdybyste ve výtahu v okamžiku vyjeli do 13. patra. Je tu prudké 17% stoupání, které televizní obrazovky dokáží jen těžko zprostředkovat. My to tu ale cítíme až. Eau Rouge je krásná, ale zároveň extrémně nebezpečná. Samotné stoupání, to už je úsek Radion. Přes horizont není nic vidět a pokud vám na výjezdu něco stojí v cestě, jen těžko se tomu můžete vyhnout. V roce 2019 na to doplatil francouzský pilot Formule 2 Antoine Hubert, který havaroval v těchto místech. Zůstal stát přímo na trati a v plné rychlosti do něj najel Juan Manuel Correa. Na místě nehody vzniklo pietní místo, kde se každý rok jezdci schází, včetně Hubertova krajana Pierra Gaslyho. Ten tu pravidelně pořádá vzpomínkový běh. Eau Rouge, zatáčka, kterou si každý chce projet, ale nikdo v ní nechce udělat chybu. Richard to povedal naozaj úplne výstižne a pri F2 ešte zostaneme, pretože celý víkend bol trochu ako na húpačke, najmä s tým počasím, zvlášť sobota bola kompletne zmáčaná. No a Richard vyspovedal Romana Staňka. Romane, jak náročné podmínky jsou zatím tady v Belgii? Hodně náročné, je tady, prší tady, potom to uschne, potom zase prší a ředitelství závodu si na to dává hodně pozor, když prší, protože nejde moc vidět vlastně po zatáčce Eau Rouge. Už jenom to původní rozhodnutí, že sprint byl v podstatě odložen z toho původního času. Jak náročné je to pro jezdce, co ti probíhá hlavou a jak se vůbec můžeš zařídit, když na závod čekáš? Já jsem spal, já jsem se hodinu vyspal, něco jsem pojedl, protože je důležité, aby člověk měl energii, nějaké zdravé věci, nějaké věci, kde je hodně energie a to je tak všechno, jenom čekáš. No. Hlavně nebýt na mobilu a nedělat věci, které berou energii, takže já jsem jenom spal, díval jsem se do zdí a čekal jsem na závod. Popiš nám spolupráci s výkonnostním koučem. Spolupráce s výkonnostním koučem byla jednorázová, protože vlastně tu firmu, kterou on vlastní, tak Fit for Race vlastně, tak jsme spolupracovali, když mi bylo 13 a je to můj dobrý kamarád dnes a je z Maďarska, takže byl v Maďarsku na jednom závodě a pomáhal mi tam se suplementací, protože tam bylo hodně horko, tak mě pomáhal s hydratací a takové věci a musím říct, že to bylo dost dobré a určitě jsem se naučil hodně nových věcí. No a poďme sa teraz pozrieť, ako výkonnostný kouč a či vôbec pomohol Romanovi Staňkovi pri tých dvoch závodoch, ktoré ho čakali, hoci ten prvý bol teda riadne skrátený. Byly to velmi náročné podmínky, asi s ohledem na tu bouračku Antoana Huberta před 5 lety. Je to jasné, že nechtějí pořadatelé nic riskovat, ale bylo to zejména včera frustrující. Přes 4 hodiny jsme čekali, abychom odzávodili 2-3 kola, pár za safety kárem, pak se všechno znova skračovalo. Roman Staněk po nepovedené kvalifikaci, kde mu těsně před vyjetím do ostrého kola padla červená, tak startoval zezadu do obou závodů.
Bohužel v rámci toho zkráceného sprintu tím pádem neměl moc šanci se posunout někam výš. Byly tam pěkné manévry, pěkné souboje. Tady Antonelli úplně dechberoucí suverénní souboj do Oruč, kde teda nepolevil ani když ho tam soupeř tlačil na tu boxovou zeď. Dopadlo to dobře, nie červenou vlajkou, to byl blbý střih. Ale byl to Zach O'Sullivan, který se radoval z druhého vítězství. Dneska Kreška Oli Berman tam trošku nevystihl situaci, sebral sebou Pepeho Martyho, který samozřejmě bědoval, protože další spackaný víkend těch krešek a havárií tam bylo víc. A pak skvělý souboj protagonistů, souboj o titul Isaac Hadjar a Paul Aron, kteří si to měnili tam a zpátky několikrát na té trati. Nakonec Isaac Hadjar převládl a získal 4. nedělní vítězství, zatímco Paul Aronovi vypověděla technika v posledním kole a už i tam se ty nůžky v šampionátu pomaličku rozevírají. Okruh Spa-Francorchamps piloti milujú, ale počas dažde je to výzva priam extrémna, ako napríklad vo včerajšej kvalifikácii. Odpoledne ve Spa pršelo a tak když na chvíli přestalo, každý chtěl okamžitě na trať. Na konci pitlane se tak utvořil ještě před startem první části dlouhý vláček. Nejlepší čas měl Oscar Piastri, zatímco Lando Norris byl až 11. Čas na postup na přechodných gumách zajeli Sergio Pérez i Carlos Sainz a vůbec poprvé v sezóně se dál nedostal ani jeden z Haasů. Pro druhou část začalo poprchávat a nebyla nouze o další smyky. Vypadalo to, že kdo zajede svůj čas co nejpozději, posune se dál. Pérez vystřihnul kolo, které nakonec těsně stačilo na postup. Dál ho překonali oba Mercedesy i obě Ferrari, která byla chvíli v ohrožení. O 3 tisíciny postup utekl Alexi Albonovi. Max Verstappen ihned stanovil nepřekonatelnou laťku v Q3 a hned po prvním pokusu vedl o 6 desetin. McLarenům nezbylo než bojovat mezi sebou. Piastri tentokrát skončil před Norrisem. Před oranžové se ale dostala celkem 4 auta. Souboj o pole position při očekávané penalizaci Verstappena nakonec vyhrál Charles Leclerc. Ten o 11 tisícin překonal Pereze. Suverénně nejrychlejším byl ale Verstappen. Ten deklasoval konkurenci a na 10. Estebana Ocona dokonce nejel víc než půl druhé sekundy. Max Verstappen nasadil 5. spalovací motor už od tohto súťažného víkendu, čo automaticky znamená stratu 10 pozícií a tým pádom pokles na 11. priečku. A to znamená, že z pole position vyštartuje Charles Leclerc. Ako veľmi prekvapená si bola Karolína? Já tam celou dobu koukám na tu fotku Charlesa za tebou, protože tu tady v téhle sezóně moc často nevídáme. Ale jak říkal sám Charles, ani on nečekal, že to auto bude tam, kde nakonec bylo, takže já jsem vlastně ani tomu nevěřila. Já jsem byla jak Charles, když toho sledoval, jak projížděl vlastně cílem v tom posledním rychlém kole, tak on se tam podíval, bylo vidět, že udělal ten pohyb hlavou, podíval se vlastně, kolikátý skončil a on sám tomu nevěřil a myslím si, že většina fanoušků Ferrari i samotní pracovníci Ferrari byli hodně v šoku. No, podľa mňa v šoku bol aj Checo Pérez, ktorý bude štartovať z prvého radu, ktorý ledva vlastne sa dostal z Q2 o 3 tisíciny sekundy a nakoniec to celkom dobre polepil. A ja myslím, že môžeme si teraz pozrieť to porovnanie najrýchlejších kôl Leclerca a Péreza. Predstavíme si samotný okruh a v cieli to je opäť mikroskopický rozdiel 11 tisícin sekundy. No ale pritom Čeko s tým dobrým výjazdom by videli ste tú veľkú stratu zase na konci dobehol, ale bolo to naozaj posledných 100 metrov, ktoré Charles Leclerc neprešiel úplne optimálne, ale o tom to jednoducho je v takýchto premenlivých kvalifikáciách. Neriskovať príliš, ale vedieť v tom čase, keď je tá trať relatívne rýchla, keď to dobre cítite, dať tam to rýchle kolo. A Leclerc sám povedal, že toto nám jednoducho vyšlo. Nebolo to najkrajšie kolo, aké som kedy odjazdil. Bol som prekvapený, že ma dalo tam, kde som, ale ostatní to neurobili lepšie. Na tej kvalifikácii bolo vlastne kúzelné to, že aj Leclerc, aj Pérez boli vlastne tiež takí, že ako sa to stalo. Pritom všetká pozornosť je smerovaná za nich. Tretí je Hamilton, ale McLareny údajne predali kvalifikáciu za mokrá. Norris vyštartuje zo 4. priečky, Piastri 5. No a samozrejme všetci sa pýtajú, kam to dokáže vytiahnuť Max Verstappen. Tak poďme možno na ten predpokladaný vývoj, pretože dnes budú podmienky suché a stabilné. McLaren má na suché trati nejrychlejší auto, nejlepší závodní rychlost s nastavením nízkého přítlaku, jenže vy do kvalifikace si nemůžete dovolit to nastavení takhle udržet, protože riskujete, že to někde zahodíte ve smyku, nabouráte do zdi a tu kvalifikaci úplně spackáte. To McLareny nechtěli, šli tomu trošku naproti, ale méně než soupeři. Takže dneska mají velmi silné závodní tempo. Důležité bude
zbavit se těch prvních 3 aut co nejrychleji a stanovit si vlastně tu hradbu první 2 místa, aby měli šanci vůči Maxi Verstappenovi. Ten bude dohánět ze zadu, Vespa se dobře předjíždí. V minulých 2 letech přesně takhle. On vlastně byl taky po kvalifikaci odsunut penalizací, ale oba závody vyhrál. Letos to bude mít rozhodně složitější. Každopádně je vtipné, jak na sebe McLaren a Red Bull vzájemně přehazují pozornost. McLaren říká, ne, Max je pořád favorit a Max říká, mě by asi jenom štěstí pomohlo McLareny porazit. Poďme sa pozrieť ešte raz na predpokladané stratégie, hoci opäť jedným z kľúčových faktorov bude potenciálny výjazd safety caru. Mimochodom Berda Mailendera sme nevideli na trati posledné 4 veľké ceny a aké drámy to napokon boli. No a čo bude ten rozhodujúci faktor, Richard, podľa teba? Vydrž pneumatik a prežiť prvé kolo z každého z tej prvej desiatky, respektíve 11. Max Verstappen to nebude mať ľahké, lebo v strede pola, v tej prvej zákrute La Source úzkej, teraz to už ani nie je ponovom vybetónované, tá výjazdová zóna, takže bude dôležité tam neurobiť chybu a niekoho si nezlomiť predné krídlo. Vpredu Ferrari samotné a tak trošku aj Checo Perez tušia, že majú dobrú východiskovú pozíciu, ale v pretekoch to nebude o tom sa otrhnúť ostatným, ale skôr minimalizovať škody. No a McLareny, ako už Pavel povedal, pôjdu podľa mňa takticky na to veľmi dobre, lebo vedia, že tú rýchlosť vo finále majú. Takže správne reagovať, piloti budú musieť správne vycítiť tú degradáciu pneumatík, narábať s nimi správne. A rovnako tie možnosti máme trošku rozdelené, lebo niektorí piloti si odložili viacero tvrdých sád nových z toho piatku tým, že celý včerajší deň sa jazdili iba na intermediálkach. A niektorí zase nemajú tvrdé, majú prevahu práve tých stredne tvrdých. Degradácia teraz po novom s tým novým asfaltom je spád trošku vyššia a takisto riziko bude to drolenie pneumatík. No poďme už ale teraz rýchlo za kolegom Richardom priamo do mixzóny. Odpoledne na startovním roštu si krásně můžeme demonstrovat Verstappenovu dominanci ve včerejší kvalifikaci. 0,6 sekundy najel na svého nejbližšího pronásledovatele v rámci jednoho jediného kola. Je to jako kdybyste odsud, od cílové čáry, ušli 35 metrů. To znamená, postavili se do 3. řady startovního roštu mezi Oscara Piastriho a George Russella. Takovýhle náskok Max Verstappen měl na 7-kilometrovém okruhu Vespa. Dnes je ale jiné počasí, jiný den. Max Verstappen startuje z 11. místa ze startovního roštu, protože byl penalizován. A tak v první řadě stojí Charles Leclerc na Ferrari a vedle něj Sergio Perez, který před malou chvílí prošel kolem nás. Mezi těmito dvěma jezdci naopak byl rozdíl 11 000 sekundy, což je zhruba 7 centimetrů. A mezi obě formule by se nevešla prakticky ani matice od kola, kterou ale v tuhle chvíli nevidíme, protože kola jsou ještě zakrytá zahřívacími dečkami. Včera jsem se s oběma jezdci po kvalifikaci bavil. Sergio Perez, i když tady musí doručit výsledek a jede v podstatě o svoji budoucnost a o svoji hračku u Red Bullu, tak je naprosto vyrovnaný, klidný, jako kdyby ho žádná otázka od novinářů nemohla rozházet. Sám dokonce řekl, že druhá pozice na startovním roštu je pro něj možná lepší na tomhle okruhu, na kterém se dá předjíždět. Když jsem se na to zeptal Charlesa Leclerca, tak řekl Sergio Perez, ať si myslí, co chce. Pro mě je prostě nejvýhodnější pole position, první startovní pozice. Takže uvidíme, jak to dopadne v dnešní velké ceně Belgie. Já předávám slovo zpátky do studia. No ale už cíti to napätie priamo zo štartového roštu a do mixzóny sa ešte určite pozrieme. Skúsme teraz vizualizovať, čo sa asi stane po spomínanom štarte, pretože prvá zákruta a potom 25 sekúnd sa ide na plný plyn. Hovorí sa, že to je najnevýhodnější pole position v celom kalendáři. Nebo dokonce nejlepší druhé místo. A dokonce ještě, jak byla část okruhu přeasfaltována, i kluci z Formuly 2 říkali, hele, má to trošku jiný projev než v minulosti. My musíme stát na brzdě, aby nám auto nerolovalo zpátky, takže k té startovní sekvenci se musí přistupovat maličko jinak. No ale získat první pozici do La Source, do té první zatáčky vlastně není tak úplně výhodné, protože přesně jak říkáš, pak se jede dlouho z kopce dolů skrz Eau Rouge a teď dlouhatánská rovinka Camel Straight. Sice bez DRS, ale ten slipstream je tam dlouhatánský, tím pádem mimořádně účinný a potom vzadu do SIčka Lecom, tam se vždycky odehrávají ty největší souboje. Pamatuju někdy v roce 2018 dokonce ve 4 vedle sebe, tehdy Hamilton, Vettel, obě Force India, tam se toho může stát lecos. No a Checo Perez si tak potřebuje hlavně nachystat ten výjezd a atakovat Leclerca právě do toho SIčka, ale pozor, za nimi McLareny s menším přítlakem, které to budou taky zkoušet. No a poďme už teraz do spomínanej mixzóny. Rozhovory by mali byť pripravené. In qualifying
I regained that confidence, which is very important for this type of conditions, to trust the car. So yeah, I was happy with the balance and able to push. The top 4 teams maybe are out of reach at the moment, so P9 was the maximum. Yeah, not very happy because I was very strong all qualifying except one run, that is the one that counts, that is Q3 run 2. And there I struggle a lot with the temperatures and with the last set of inters, which I need to analyze why and see what happened. Always tricky, this circuit in the rain, so yeah, difficult day, but I'm kind of happy, honestly. I was expecting worse. I was really slow today myself. I mean, it's better when it's wet because it evens the playing field a little bit, and the driver can do a little bit more. And then in the dry, it's car performance. Okay, what do you expect for dry conditions tomorrow? Difficult race. Yeah, I mean, we are in a great position. I think second here it can be better than first. So yeah, looking forward massively for tomorrow's race. We've done a lot of changes for the race, so hopefully we are able to put it all together. I really did not expect to be on the front row tomorrow, and especially not pole position. Especially after yesterday, it was a very tricky day for us. And we got this morning, we saw the rain, and I was like, okay, this could be a big opportunity for the team. I'm positive about the race to move forward, of course, naturally. If it's going to be enough to fight the McLarens, I'm not sure. But yeah, we'll give it our very best. I think we optimized the car as much as we could for tomorrow, and hopefully it's going to be enough, of course, to fight Ferrari and Mercedes. No, už iba naozaj minútky nás delia od samotného štartu. Jednoduchá otázka. Ako bude dnes v Spa vyzerať pódium? Ja čekám, že to bude divočina, bude to Hamilton, Norris, Verstappen. Hamilton. To máme zapísané, áno, ďalej. Ty to povieš vždy, že jednoduchá otázka, ale to proste... McLareny, čiže Piastri, Norris a Verstappen. Chcete divočinu? Checo Perez vyhraje a zachrání si sedačku u Red Bullu. Dobre. Pamätáme, čo sa dialo na Hungaroringu s typovačkami. A sám tomu trochu nevěřím. Ale poďme ešte rýchlo na grid, lebo Richard nám tam odchytil jednu futbalovú celebritu. Eden, who's gonna win the race today? Who is gonna win the race today? Max Verstappen. For sure, man. How do you enjoy Formula 1? I like it. I just follow it. Yeah, not like every week, but I'm watching. Thank you very much. Thank you. Futbalista Eden Hazard tipuje Maxa Verstappena a veľmi rád sleduje Formulu 1 ako takú a robí veľmi dobre. Záverečná otázka na naše úžasné publikum. Chcem počuť to priezvisko. Kto dnes podľa vás vyhrá? Yuki! Ten štartuje z Bruselu, ale to si povieme až v samotnom priamom prenose. Dámy a páni, poďme ešte na chvíľočku spomínať, pretože rok 2000 priniesol jeden z najlegendárnejších predbiehacích manévrov a potom už konečne naživo na Nova Sport 5 veľká cena Belgická. I think they're going to pass Zonta on another part of the racetrack because that's what gives Häkkinen his best shot. Schumacher in dirty air, and then Häkkinen with the extra straight line speed. And once again, look, Michael's having to defend, and Mika, and the back marker's in the way. Can he do it? Yes, he's done it. A brilliant move there, either side of Zonta, and Häkkinen brilliantly takes the lead of the Belgian Grand Prix. And you can see the delight in the McLaren garage because that could well have decided the race. A superb, gritty, determined, forceful move from Mika Häkkinen. Here we see from the front view, the camera up at Leclerc, Michael defending the track, making his Ferrari as wide as he can. He then went round the outside of Zonta, and Häkkinen said, thank you very much. I'll have a piece of that side of the racetrack then this time around, and really took Michael by surprise. And can you imagine how much surprise Zonta had? Yeah, and remember, they were doing it at an approach speed of some 205 miles an hour. These men are supermen, and you're getting the living proof of it before your very eyes now. So Zonta really did come into play there. Michael tried to defend the line and then chose to go the long way around Zonta.
Well, it was incredible. It was incredible. Normally, that kind of situation is unusual to overtake somebody on a straight line when the back marker is between us. And I knew that way following Michael, you know, it's no point to try to follow him and then try to overtake him and at the straight, because obviously he's not going to give me a room. It's correct? Yeah, I make it difficult. So I took the plan B and I went completely inside and overtook the back marker, and at the same time overtook the Michael, and I could tow also from the back marker, so it gave me extra speed, and it was great overtaking maneuver, and I loved it. I'm not sure if the Michael did. Obviously, I was quite lucky or happy to see this back marker in front of me, because I knew I was a lot slower on the straight line speed from what the team told me. So being in slipstream of the guy in front of me, I thought it will not be enough for him to catch me. And then obviously once there's somebody on the same road, then normally there's only two cars that fit next to each other. But Mika did really an outstanding maneuver to pass on the inside there, because that was unexpected for my side.